Před několika minutami překročili nepřátelská vojska hranice naší země a nyní útočí na civilní obyvatelstvo a vojenské cíle. Což znamená, že každý, jenž dosáhl plnoletosti, bude během několika příštích dnů povinen postoupit vojenské cvičení a bránit tuto zem před nepřítelem. Nebudu vás klamat, pánové. Nepřítel je silný, nás je málo. Bojujte statečně. A to, co jste se naučili na cvičišti, použijte na bojišti.